Příhodu o mrtvém muži. To zabradlí tady dali až potom, co z Turma před několika desítky lety nějaký pán spadl a umrzl dole. Ahoj, já jsem Kačka a přes Vánoce jsem se zúčastnila Garmin výzev, kde jsem naběhala nejvíc kilometrů za holky. A přes Vánoce jsem odjížděla sem ze Sníku. Vyšlo naprosto krásné počasí, takže to nakonec běhalo samo. Trošku mě potrápila Kačka, která tam byla teda hodně aktivní, vstávala extrémně brzo ráno, jakože hodně brzo ráno. Ale teď, když jsem v Brně a studuju tam, tak obecně sem moc nechodím jako do Jeseníku. Takže se sem vždycky ráda vracím, protože je tady klid, většinou tady nikdo není a jde tady slyšet krásně příroda.